Ahoj, pojďte, hlásí doktor Z s dalším videem z hry Worldbox God Simulator z naší série z České republiky. Tak, máme tady pokračování. Malá království česká, moravská, slezská byla pohlcena, zničena a už zbývají jenom ty velcí hráči, jo, tak vždycky byly nějaké menší království. Že máme tu Mohelnici, máme tu Františkovy lázně a máme tu třeba Žamberk, to jsou takové pro mě odhadované cíle do budoucna. Co tu máme, taky je trošku takovou změnu. Vy jste chytří, zkušení Worldbox hráči a poradili jste mi dobrý tip v nastavení. Když si dáme nastavení a budeme si klikat na tenhle hamburger, tak mi to odemkne tady ten debug tools a v tom se nachází, kromě toho, že nevím vůbec, co znamená všechny ty ostatní věci a ono by se to, na to dalo přijít. A tyhle ovečky mě tady, hoj, se nedají chytit, ovce, pojď sem. Okay. Tak je tu jedna skvělá možnost a to je Sonic Speed. A Sonic Speed dělá to, že tu hru zrychlí úplně nevěřitelným způsobem. Obvykle, nebo normálně, za normálních okolností můžete hru zrychlit pouze 5x. Tohle to zrychlí tu hru, já nevím kolikrát, 25x možná, nebo jo. Tady ani tak není problém s tou rychlostí, jako s tím, že se to opravdu seká. Takže ono se to seká i při téhle velké rychlosti, ale pravda, jede to mnohem rychleji, takže nejspíš opustím ten systém, co jsem dělal teďka, že jsem třeba natočil hodinu a půl dlouhý video a to jsem pak v editoru 4x urychlil, to byl maximum, co to šlo, 4x urychlit, takže z nějakých, já nevím, 120 minut, čtyřnásobního urychlení mi vzniklo 30-minutový video a to jsem pak znovu třeba ještě 2x urychlil, takže mi vzniklo 15-minutový video, jo, nebo jsem to urychlil 4x zase, takže ve výsledku třeba z nějakých těch šíleně dlouhých nahrávek jsem měl pak třeba 6-7-8-minutový video. Ale problém byl v tom, že samozřejmě za tu hodinu a půl, což je šílená doba, co jsem tady seděl a nic nedělal, že u toho počítače, protože jsem to musel nechat běžet, tak jsem nemohl zoomovat, nebo jsem koukat a takhle. Jo, ono, vidíte, ono se to seká jako i tak, což je docela napitel na to koukat. To já bohužel, to se oblouvám, že se udělám do příští série, se pokusím dělat menší mapu, to bude zajímavější. Ale teďka aspoň já nemusím trávit hodinu a půl tady natáčením. A ono to půjde docela rychle. Máme za sebou necelých 300 let, za chvilku mineme tuhle hranici, tenhle milník a uvidíme, kdo s kým. Já se podívám, já aspoň můžu tady dělat nějaké věci, když je to teda šíleně zasekaný, tak aspoň můžu něco dělat. Uherský Brod. 9086 lidí, naprosto s přehledem na prvním místě. A na prvním místě jsou i s armádou, 791. Co se týče ale počtu armády na obyvatele, tak myslím si, že vede jasně Roudnice nad Labem. Ta má naprosto navrch asi. A zbývá nám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 království. To je top 10. Top 10 království, kam se dostal Uherský Brod, kam se dostala Roudnice, Klatovy, Františkovy lázně, Louny, Mohelnice, Žamberk a Hranice. A Hořice samozřejmě, nesmím zapomínat na Hořice. Takže uvidíme. Kdo dál postoupí, kdo dál vypadne a jak jsme na tom s válkama teďka aktuálně. Františkovy lázně, to bude docela klikačka tohle. Uherský Brod, Roudnice, Mohelnice, Žamberk, no to je problém, oni válčí se všema, který jsou tak nějak jako mimo jejich dosah. Hořice, Louny, Mohelnice, Louny, to je jasný, to je tady. Hořice jsou taky, ty mají hranice taky spolu. Mohelnice tam nic a Žamberk tam taky nic. No takže Hořice a Louny, tam válčí Klatovy. Ale zatím nevidím, že by se nějak extrémně ty síly posouvaly. Uvidíme. Já to stejně nechám chvilku běžet asi jenom v tom Sonic Speedu. Třeba přeskočím nějaký období, než bych ho urychloval a komentoval, ale prostě ho přeskočím, vystřihnu tu část. Protože i tak jaký PowerPoint tohle z toho, tyhle. I mý PowerPoint prezentace na střední škole byly rychlejší než tohle. Ježišmarja, 5 FPS, ty kráso. No, Uherský Brod, uvidíme. Kdo tady dál? Já to můžu zapauzovat, ono to pak jede rychleji, když to zapauzuju. Když se to nehejme, tak je to aspoň 20 FPS. Tady vypadá, že máme... Počkej, to jsou fialové armády, ne? Co dělají fialové armády v Roudnici? Tohle to je... Hořický voják.
Hořice, válčí Hořice s Roudnicí? Neválčí, proč ne? Z hranice má Sklatovy. Hořice válčí jenom Sklatovy a z hranici, což je daleko. Jo, Roudnice, Roudnice patří tohle, to všechno, ok. Hořice má tohle. Mohelnice je dost taková, no Žamberk taky není úplně na tom nejlíp, co se nějaký rozdělení týče. Zajímavý, zajímavý. Na nejlepší území má asi Uherský Brod, ten tady pohltí tu moje. Počkej, válčí Uherský Brod s... Válčí Uherský Brod s... Neválčí. Kurňa. Já je možná, hele, já to nechám chvilku běžet. Jo, nechám to zase chvilku běžet, já jim to střihnu. A když se nic nebude moc dít, tak projedeme zase trošku zášti, aby válčili všichni se všema teďka v top 10, to je jasný, ne? Bylo nám nějakých 30, něco málo přes 30 let, 33 let a ono se nic moc nedělo, hele. Oni normálně nic moc nedělali. To bylo fakt tragický, takže já jsem jim tam hodil pár záští a trošku si mi popíchl, aby, no ono se nic nedělo, oni se rozdožijou furt. 10 400, co to je Uherský Brod, oprčic? Co to je? No oni se furt rozmnožujou, 40,5 tisíce obyvatel, to je šílený. Takže já jsem tam hodil pár záští, teď to tak vypadá, že všichni válčí se všema a uvidíme, jak se to dál vyvrbí. Protože předtím se jim do toho nechtělo, tak uvidíme teďka. Já to mám pouze na trojce rychlosti. Já jsem chtěl zazoomovat třeba někam blíž. Já to musím zapauzovat. A tady vypadá, že se někdo může mlátit. Ano, a tady se nám, ne, tady se zhromáždili a ono se to stejně seká. Myslím, že to, když vypneme tu Sonic Speed, tak to bude o něco líp na tu trojku rychlost, ale jenom o něco málo. Tady máme s kamennými pravdomluvený bydly. Bidi se jmenuje se Bidi a Birino. Ty to mají vodb všechno. Ty z toho Žamberka. Že tady mají vod, že? A tady, to je slow motion útok na farmu. No, tak to je teda paráda. Spousta lidíček, spousta farmářů. A nám tady probíhají... Tady pobíhá jeden, co to je, skáče. Stříbrný luk, obr, on je obr. Haha, obřík, 60letý, z někoho zabil. Je smutný. A chutná mu marmeláda. Zlouny. Obývá, tady se bojuje, tady máme nějakou asi bitku, ano, tady je bitka největší, tady se to řeže, loutská armáda se snaží tenhle rychlý pič, to nebudeme říkat tohle jméno, to je sprostý, tenhle loutský voják odráží klatovské nájezdníky. Lounská armáda se snaží bránit své území, no bránit své území, jsou na nepřátelském území, takže se snaží dobít nepřátelské území. Ale tady pozor, tady klatovské armády útočí hordy bělovlasých a blondětých válečníků z Klatov, se snaží rozbít hubu těm lounským. Zrzavý Klatovan, třeba jim ukradnou i Majku. Je krvelačný, no proto je zrzavý. No počkej, ale on je z Františkových lázní. O, tak ten je z Františkových lázní? Co tady dělají Františkovy lázně? Tady je armáda asi jejich. Františkovy lázně. Jak uvidíme teďka, jak se to vyvrbí. Loutské armády, 1, 2, 3, 4, 5. Tohle jsou armády Františkových lázní, 1, 2, 3 na tom lounském území a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 klatovských armád. A tady jsou další 3 armády klatovský. To je nějaká akční hudba, počkej, musíme najít nějaký akční dění. Zpátky, tady se akčně bude, ok, tak už to skončilo, tak nic. Jak teďka válčí s Hořicema teda ty Klatovy? Není nějak extra, tady se nám... Tady máme nějakou, ne, pozor, akční hudba zase, tak zpátky, něco akčního tady. Tady se nic neděje. Tady, útok. No, tak to nebylo moc akční, ok.
tady se nám to trošku, ježiš, Maria, co to je za obrovskýho ipoče, ipoche, ipoče, obr. Obr, obr, obr. Přichází někdo teďka o nějaké vesnice, to je zásadní asi otázka. Firik, tady 500 obyvatel. Ale tady, Františkovy lázně dobývají rovnickou vesnici. Oh, Uherský Brod přišel o vesnici. Počkej, to mělo být naopak, Uherský Brod to měl dobývat. Tady dobývají vesnice, ty kráso, tady se to hřeže. Pravděpodobně Hořice dobývají Mohelnickou. A Roudnice získává zpátky svoji. Enuama bude dobita, ano. Hořice získali. Žamberg se nevzdává, ty bláho, koukejte, posílil Žamberg. A i ty Františkovy lázně tady tou dobitou vesnicí. Jsou Klatovy ve válce s Roudnicí? Nejsou, ty zvláštní. Mi přišlo, že všichni tady vyhlásili válku všem, ale ti dva, no, ta dvě království stále nechtějí být ve válce. Jak jsme na tom s počtem obyvatel teďka aktuálně? 42 tisíc, oh my god. Ojojoj, tady teďka probíhají asi největší boje. Tak se budeme sledovat, jak to tady proběhne teďka. A dáme tam Sonic rychlost. A uvidíme, co se bude dít. 100 let uplynulo, hranice se posunuly, a nejenom hranice, ale i hranice Uherského Brodu a dokonce i hranice Mohelnice, která o hranice přišla. Dost s hranicemi. Tohle opravdu bude na dlouho, ještě doufám, že ne na moc dlouho. Já bych to chtěl jako nějak relativně rychle utnout už tuhle sérii, než by mě nebavila. To ne, já mám rád tuhle tu českou sérii, ale ta mapa je blbá. Musíme ji do příště změnit. Uherský proces snaží, dobývá se, čím může. Zatím teda asi mým favoritem, nebo takhle. Mým favoritem upřímně byly Klatovy. Myslel jsem si, že Klatovy budou mít větší asi šanci zvítězit. Budou mít, já to tady hodím na tu trojku. Z toho Sonic Speedu, že budou mít větší šanci, oni byli takový agresivnější a zabírali území. Zemřel chudák. Přestřelka s luky šípy, souboj generálů. Zemřel Klatovský. A tady další. Tak jsem myslel, jako, že jejich království bude takový akčnější, agresivnější a budou víc dobývat. No, posledních těch 100 let, co se tady odehrálo, tak za tu dobu nic nedobili v podstatě. Nejaktivnější byl Uherský Brod a hranice, která tady dokázala tu Mohelnický území nějak dobít, a Uherský Brod, který zabírá Hořické území. Hořice opravdu nemají proti Uherskému Brodu šanci a já rozhodně nemám šanci sledovat, kdo je kdo, protože oni jsou všichni fialoví. Takže to je docela problém, no. To je v skutku problém a fialoví jsou, to je zvláštní, oni jsou fialoví, ale mají fialový obydlí. Tihle jsou fialoví, ale mají černý obydlí a tihle jsou černí a mají černí obydlí, tak je v tom bordel. Tady všude putují, počkej, není tohle to? Region? To není ono. Myslím, jestli to není Cruiser Regions. To nevím, co znamená. Ok, nebudu to tady radši nic zkoušet. Já myslím, že by to neoznačovalo takhle bílou barvou ty království. No, budeme. Tady jako já nemám šanci sledovat, kde kdo. Nevím, kdo tady, jestli. Ale tady se řeže, tady se okrame se ještě na bitku. Bitka zapalují pole asi. Wow. Ty kráso, počkej, co mají za zbraně oni tady všichni? Tenhle nic. Tenhle taky zoprčic. Tenhle, o! Zrádný Kokim. Zrádný silný Kokim s bezchybným stříbrným lukem, stříbrnou zbrojí, boty, má měděnou helmu, bronzový prsten a měděný bezchybný amulet. No to je směska z celé doba, bronzová, měděná, tady stříbro. Ty kráso.
To je pořádnej bordel v tom. No a tady měděný luk hrůzy Pevimo, generál Pevimo, 5 vražd už má za sebou. Ten to tady řeší teda. No a tohle vypadá, tohle co? Tohle jsou z Uherského Brodu a tady máme Roudnice a bojuje se na území Hořic. No tak to je paráda, hele. A tohle je hořický generál? Ne, to je uherskobrodský generál. A máme tu nějaký jako domácí, jakože Hořice? Tady, Hořice. Saty. Nějaký farmář asi, či co. No a Roudnice bojuje s Hořicema, nebo nebojuje s Hořicema? A bojuje s Hořicema a je s Uherským Brodem, všichni jsou fialový, doprčic. Doufám, že to nebude souboj fialových na závěr. To by nebylo hezký. Kdyby pouze fialoví bojovali. Tady. No tady se neustále bojuje. Tady klatovské armády se snaží jako nějakým způsobem to dobít ty vesnice, ale můžeme se ještě na závěr podívat jednak na to, jak si kdo vede. To by mě zajímalo z hlediska armád. Z hlediska armád samozřejmě vede Uherský Brod 1123, ale Klatovy, ty krasu, Klatovy mají polovinu lidí. A Uherský Brod je zase už nezastavitelný. Hranice by, jako teoreticky, ale on je, on bude válčit na více do frontách, že? Když se vezme Uherský Brod, tak on válčí se všema naprosto. Takže kdyby jeho hlavní armády byly zaměstnány v Hořicích a v Žambergu, tak hranice má šanci tady uzmout minimálně třeba tohle území a pak ty okrajové vesnice a oslabit tak Uherský Brod a sami posílit, aby byli konkurenceschopní, no, uvidíme, jestli se to podaří. Dál to tady máme hranice, jasně Hořice. Hořice je bez armády už téměř, to je, tam už se schyluje k nějaký katastrofě, Mohelnice, tam je to taky špatný, Františkovy Lázně, oni mají naprosto největší výhoda Františkových Lázní, je, že jsou v tom rohu, v tom cípu v západních Čechách a prostě jsou obehnaný Klatovama. Oni spolu snad ani neválčí, myslím, že Františkovi Lázně a Klatovi, ano. Takže to je naprostá jejich výhoda, kterou asi brzo změním možná, protože tohle by to nešlo. No a padají nějaké vesnice, ano, tady Roudnice dobývá Hořickou vesnici, to je jedna vesnice, která tady je dobývána a jinak teďka aktuálně teda nic, tady ten Firik, to o tom se bojuje už 100 let, jo. Takže tahle tady Roudnice dobije Divouf, možná, teď se to zastavilo to dobývání, uvidíme jak to bude pokračovat dál, ale ty bláho, bude to nadlouho tohle, bude to tedy skutečně nadlouho, a já to zkusím nějak to šoupnout, přemýšlím, já nechci zase přijít o něco zajímavého, chci abyste viděli, jak se to hezký, ten časozběr je takový hezký v tom, že vidíte, jak se ty hranice šoupají, ale zase je to taky jako relativně asi nezajímavý z hlediska sledování nebo nějakého toho komentáře, takže nejspíš asi to urychlím jako hodně, zkusím, díky tomu Sonic Speedu to půjde a pak třeba těch 100-200 let probleskne jako pár minut, takže to nebude taková otrava dlouhá a snad se i to nějak hne, no ale Hořice zdá se budou asi prvním. Žamberg, ten se nedává, tyjo. Žamberg to sebral tady možná někomu? Jestli to... No, Žamberg se nechce nechat zničit, ale Hořice ty budou asi... Kolik má Žamberg armády? Hořice měl málo, Žamberg má 336, no Hořice má míň, jo? Hořice mají... jsou tady 129, no? No dobrá, tak uvidíme, kdo bude tím hlavním. Teď tam nevypadlo, v tomhle videu jsme nepřišli ani o jednu říši, což je zklamání. Mohelnice byla k tomu nejblíže, Hořice k tomu mají lehce našlápnuto, uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry World Box God Simulator, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.